jedna super exciting věc je, že... Super. I just wanna live like a beautiful girl. Toto jsou vánoční fucking dárky. Vy nechápete. Já miluju skořicovou rolku, že tak to vypadá. Jestli jste ještě nikdy neměli skořicovou rolku ze Starbucksu, fakt doporučuji to zkusit. Stojí to asi fucking 80 korun nebo nějak tak, ale je to obrovský a hlavně jako není lepší desert. Jestli máte rádi máslový a takový tučný věci, toto je pro vás. Koupila jsem si kávu, normálně si kávu teda fakt neobjednávám, ale měla jsem strašnou chuť na tu skořicovou rolku, right? Tak jsem si to objednala, ale tam bylo něco napsané, že poplatek za malou objednávku 50 korun. No tak se to nasčítalo a málem jsem platila prostě o 100 korun víc za nějakou posranou dopravu, tak jsem si tam přihodila ještě tu kávu. And I'm very happy. Víte co? Nevím, jestli jste si všimli, ale byla jsem na doplnění rtu maličko a vypadá to moc pěkně. Ještě to není teda zahojený a... Legit mi právě spadla. Spadla mi skořicová rolka na mobil. Super. To je parádní. Ten krmík je docela cute. Kdyby byl z pevnějšího plastu, tak ho využívám. Možná bych ho mohla využívat i tak. A četříme příroda i z něho. Za prvé nevím fucking telefon a za druhé. Vždycky, když se napiju kávy, tak mám o 3, možná 6 odstínů fucking žlutější zuby. No, takhle žlutý prostě moje mám normálně v životě, ale já prostě nechci chodit na žádnou kliniku nebo fucking dentální hygienu, abych zaplatila 5 litrů za bělení zubů a ani to nevybělí, no? Takže prostě... Možná bych měla začít chodit k takovému tomu praktickému lékaři. Já vám říkám, já nejsem ani nikdy zapsaná, takže co kdybych měla nějaký problém? Ne, prostě já nejsem schopná tam zajít a vytvořit tam svoji kartu, nebo jak se to řekne. Můj bože, bolí mě často, mi něco je, jako často mám, prostě jsem hypochondr, no dobrý. Ne takovej jak Karel, jo. Ale teď mě třeba bolí uši, obě dvě, kapu si tam nějaký olejový kapky, vole z lékárny, nevím, jestli to vůbec funguje. Ale prostě bolí mě, kdyby tady ta kost a vole všechno, no tak doufám, že neohluchnu. Každopádně já měla bych se to udělat, takže choďte k doktorům a fakt jako nezanedbávejte to. Přišel mi právě balíček, chci vám ukázat, co jsem si objednala. Já miluji tvářenky, takže jsem si objednala dvě tvářenky. Ty vole prostě, já miluji tvářenky, takže já jsem si objednala rovnou dvě. První je tady tahle Nude Sticks. Ta je prostě tak moc pěkná, jmenuje se Cherry Blossom Babe. A Nude Sticks má fakt hezký tvářenky, jakože já to miluji, mají je v Douglasu, mám pocit. A já jsem si to objednala teda. Ale prostě tady ta tvářenka, čumta, jak to vypadá. Ona je přesně taková ta zimní, studená, růžová. Úplně taková ta, ta extra růžová. A ty jsi si objednala, prosím vás, Dior Backstage. Jo, trošku fancy, nemyslíš? Jestli máte rádi make-up a jste na TikToku, kde máte for you furt jenom s make-upem, tak jste tuhle tvářenku už viděli. To je ta růžová, extrémně růžová, virální tvářenka. Ty vole, tak to asi to nejhezčí, co jsem kdy fucking viděla. Vy nechápete. Anyways, já musím natočit nějaký TikTok, jak se maluju a použiju tady tu tvářenku obě dvě, protože... Ty vole, to budu mít v kabelce a budu si to furt takhle matla. No, oblekla jsem si tady ten svůj oblíbený svetr, moc cozy, je ze Zalando by the way. A venku je opravdu hodně shiny, hodně světla, líbí se mi to. Miluju to, líbí se mi to. Já jsem si udělala svůj nejméně oblíbený čaj a to je brusinkový, protože mám každý druhý fucking den nachlazený močák, já nevím prostě proč, takže vždycky doufám, že když vypiju 5 tady těch za den, tak se mi to zlepší. A ono se to fakt zlepší, takže nice. Jakože... Nemá to žádnou chuť a není moc dobrý vlastně, takže... Ale já tam nemám cukr. Kdybych tam možná dala cukr, tak je to dobrý. Jedna super exciting věc je, že tento týden, teď si vydám tohle video ve středu, a tenhle týden, na konci týdne, vyjde můj merch, chápete? Prostě na stránkách si můžete kliknout, koupit, objednat. Ty vole, nechápete. A já se na to tak těším, teďka dodělávám jak kdyby stránky a nemůžu vám to ukázat, protože tam je hned jako sneak peek solidní a je to moc roztomilý, prostě je to cute. Můžu vám teda už jenom teď říct, že se jedná o teplákovku a tričko, takže je to parádní na
tohle fucking počasí, protože Sophie má ode mě tu teplákovku a nenosí nic jiného. Nebo jako když chce být cozy a někam jdeme, tak ona si ji vezme, což, za což jsem nejvíc ráda, protože vidím, že se jí to líbí a že je comfy a prostě je skvělá. Takže tak, hlavně posedete se, až uvidíte ty tepláky. Já už je nosím několik měsíců, abyste si toho furt nevšimli, protože vám neukazuju tu hlavní část uhrava. Já jinak prosím vás, dejte fucking odběr, protože vím, že prostě asi 80% lidí, co se teď dívá na to video, nemá u mě odběr. Což by byla velmi nesmírně naštěstěná. Jo? Víte, co to znamená naštěstěná? Yes. Uhrava. Nikdy jsem si jako fucking nemyslela, že já zrovna budu dělat nějaký fucking merch, chápete to? Já, že budu dělat merch, ale jako stalo se, vy to chcete a já jsem strašně šťastná, že vám to můžu udělat ten merch. Budu si to balit sama, budu to všechno dělat fucking sama a miluji balit balíky, takže já se těším, až vám to tam budu tak dávat, budu vám tam dávat svoji kartičku, budu vám tam dávat nějaký notisky. Jinak můj byt je solidní mes, ukážu vám, co se tady fucking děje, tadyhle. V adventní kalendář, který je otevřený, ponožky prostě na podlaze, hrnky, tady jo, židle plná oblečení, to je něco strašného, já prostě, mám tady prostě bordel a ten můj vysavač, jestli jste viděli na Instagramu, já jsem si koupila nový vysavač, borec nefunguje, do DMs jste mi psali, omko nejlepší vysavač, to bylo 50%, jo, zpráv a druhá půlka byla nejhorší vysavač, přestal fungovat po druhým dní, jo, takže mě to nefunguje. Včera jsem se dívala na Kardashians, jako upřímně není to zas tak dobrý. Já jsem si kvůli tomu, fakt rád, kvůli tomu jsem si koupila Disney+. Já ani zapomínám na to, že to Disney+ mám a že vychází nějaký Kardashianky, protože je to tak nudný, tam se nic neděje. Sračky pačky. Good morning, já jsem se právě probudila a dívejte, co přišlo do mých dveří. Ej, prostě, toto jsou vánoční fucking dárky, chápete? Oni vůbec nechápou, že tohle je vánoční obří dárek. Bo to byl asi ten, to byla ta myšlenka, ale chci vám ukázat pár věcí, co mi poslala Sephora, protože já jsem z toho úplně vyjukaná. Fenty Beauty Stick, tady ten setr na obočí, brow setr, a tady ještě nějaké věci od Benefitu, bronzer, tuška na obočí a tak dále, to mám moc ráda. Myslíte, že je blbý potom něco z toho vzít a dát to někomu pod strom? Mně to přijde, kdybych dostala dárek a ten dárek potom dala někomu jinému jako dárek, chápete, ne? Takže já nevím, jestli to není jako trochu blbý, ale řekněte mi věci, co se to myslíte, já bych nejradši něco někomu dala, protože třeba čumím to, co tam je za barevný, za zajímavý věci. Super! Absolutně nemám šajna, co tady to je. Tak to je ovšem něco. Tahle prosím vás paletka od Too Faced, která je Pumpkin Spice a má tady šlehačku. Je prostě takový v Sephoře mají i serum na řasy a já jsem si ho chtěla koupit a tady to serum stojí asi 2000 korun. A já potřebuju mít trochu řasy, takže já to budu používat. Dr. Jart, nějaký cute malinké věcičky, to rozkromené. Omega, posaď mi nějakou svíčku, jmenuje se to Splněná přání. Ne, vůně splněných přání, to bude mít v Sephoře. A já vám říkám, že jsem nevoněla nic lepšího nikdy. To jsou fucking Vánoce, guys. Běžte si to koupit do Sephory. Tam je prostě z kořice a nějaký různý jiný kořeníško. Ty vole, děcka. Tak to hodně lubli. Alano Lips, to jsou super věci na rty. Fakt jako super. Jakože top produktíky na řasíky. Teda nartíky. Thank you very much, Sephora. Oni mi jednou napsali, že by mi chtěli poslat novinky. A já že, ty vole, tak to je splněný sen. A já si říkám, dobrý, tak to je prostě poprvé a naposledy. Nemůžu se z toho radovat. Kamo? Mně tady každý měsíc chodí nějaký věci od Sephory. Přijde vám to super? Mně to, kurva, přijde super. No, takže se vám chtěla říct, jak what sem happy. Ta posraná s**ka nefunguje, chápete to?
Já jsem si tady ten vysavač koupila před týdnem asi, jo? To tlačítko na to, aby to vysávalo ze spod, přestalo fucking fungovat. Takže teď funguje jenom ten ruční posraný vysavač, který vlastně potřebuješ tak jednou za rok. Ne? Jo. Kdo používá ten ruční vysavač? Je to nepraktické, ani to nevysává. Takže super, mě to taky přestalo fungovat, takže nedoporučuju, je to prosím vás Senkor, zlatý Senkor, nevím jak se jmenuje ten hajzl, ale tady toto se má točit, je to nechutný, já to teď jdu odvlasovat, ale... And it's brush my teeth. What the fuck? Já si právě dělám skincare, potřebuju mít hezkou pleť, nebo chci jí mít konečně fucking hezkou. Včera jsem se dívala asi do jedné do rána na nějaký skincare videa, jo? Takže jsem zjistila, že všechno, co tady mám, je na hovno a potřebuju prostě zrovna jiné věci. Že ty věci, co mám, mi způsobují ucpávání těch fucking porů, jo? Což miluju. Je to fucking miluju. Takže dobrý, používám tady ten Sephora krém. Nourishing moisturizer, nevím, bez tak je taky špatný tady ten krém, prostě já mám hodně citlivou pleť, hodně citlivou, hodně suchou, cokoliv si na ní dám, tak začne hned reagovat a prostě mě už to fakt nebaví. I just wanna live like a beautiful girl, oh. Začala jsem používat tohle sérum Grande Lash a je ze Sephory a je poměrně drahý, co já vím, ale oni mi ho poslali v balíčku, to už jsem vám ukazovala. Poslali mi to a já se bojím, že mi to prostě udělá něco s očima nebo něco takového. Budeme doufat, že ne, a budu to aplikovat opravdu fucking opatrně, protože já nebudu riskovat žádný prostě tady fucking hyperpigmentace, vole. Ježiš. Balzamik na mé popraskané velké rty. Dneska si budu dělat na oběd, prosím vás, brambory se špenátem a vajíčkem. Jakože na to se moc těším, já se nedělám prdel, ale těším se na to poslední dobou. To znamená, fucking jeden týden si vařím sama, neobjednávám si z Voltu nic a snažím se prostě si objednávat. What? Snažím se si vařit. Akorát jediná věc je, že když si uvařím něčeho víc, tak to musím sežrat, že? Logicky, nechci to vyhazovat. Teď jsem jedla asi 3 dny v kuse boloňský špagety, ale byly moc dobrý, takže tak doporučuji. Nevím, co mi mamka dala za tadyhle tuhle bramboru, ale... Myslím si, že to dopadne skvěle. Dělala jsem si kávu a nevím, jestli ta smetana není zkažená, ale bylo tam napsané 25.11. A já jsem ji otevřela před 2 dnama, takže nemůže být zkažená. Chápete to? Ale smrděla jak prd. Ale je to dobrý. Sledujte. A dívejte, co jsem začala poslední dobou nosit. Tady ty solidně vysoké ponožky. A když si dám nějaký boty hezky, tak si dám ty ponožky takhle. A doufám, že se těšíte na můj merch dolů, napište, jestli se na něj těšíte. Já jsem tak nervózní z toho, co na to řeknete. Pátek to je online. You know, takový věci prostě, to je stresující. Nebo jako bojím se, že všichni budou jako... Tak to ne, tak to yes. Jo, jako nikdy nevíš, brácho, nikdy nevíš. I'm doing lunch. Já jsem u té ventilace a já vám říkám, že ti sousedí. To slyší tou ventilací stejně. Já, oni slyší to, co já říkám úplně plným plné volume. Jo, chci si vás zeptat jednu věc. Schvalujete mi tuhle sedačku, protože je docela levná. Je z Jisku teda a nevím, jestli úplně Jisk je dobrá jako kvalita. Trochu jak Pepko, akorát jako to vypadá líp, ale nevím teda, jestli jako nábytek takovejhle velký jako sedačka zrovna, který by měl vydržet prostě několik let, jestli je to dobrý. Spinač, tam asi dám česnek. Na takový větší kusočky. Včera jsem by the way byla reklamovat ten vysavač a doufám, že mi ho fakt vymění a ne, že ho budou opravovat. Jako oni ho budou opravovat, ale kdyby to nešlo, to mi ho vymění. Protože nesnáším reklamace. Tahle trouba je prostě hideous. Nesnáším tuhle troubu. Takhle to zatím vypadá. Musíme to nechat rozpustit. Tady si dělám brambory, toto je moje prostě, jo, poklička. Bohužel prostě nemám pokličky. Musím to osolit a opepřit. Už se ze mě opravdu stává dospělý člověk, protože nevěřila bych, že bych dělala takový pořádný jídlo. Ještě si k tomu dám teda vajíčka, to už jsem říkala asi 150krát. Ahoj. Jak je? Jak je, bubku?
Já vždycky, když dojím jídlo, tak mám food coma. To znamená, že jsem unaveně a jenom bych spala. Napište mi něco do komentářů, co jste dělali, jak se máte, jak se vám video líbilo a tak dále. A já jdu spát? Já jdu asi spát. Je 5 hodin, ale to nefunguje takhle, Šárko. Díky, že jste tady byli se mnou a posílám moc polibků. Jdem odpočívat s Mimi. Jinak hodně se ptáte, jestli Mimi je holka nebo kluka, je to holka. Ta Mimino. Ta Mimina, jo? I love you.